Seniori v Kosticích se mají čím chlubit. Kromě toho, že jsou lidé z obce aktivní a pořádají pro své starší občany řadu zajímavých akcí, tak jim hlavně umožnili žít na stáří v opravdu příjemném prostředí. V bytovém domě pro seniory byl zahájen provoz v červenci 2007. V současné době je tady ubytovaných 19 osob. Jsou to osoby vlastně většinou z Kostic a z okolní vesnic potom, když nestačíme doplnit jako Kostičanama, tak tady přijdou vlastně na okolí potom z regionu Podluží. Ale je tady podmínka, že musí být soběstační, takže nemáme to dům s pečovatelskou službou, to není. Třípodlažní dům má celkem 21 bytů o rozloze 20 až 25 metrů čtverečních a rozhodně nejsou všechny stejné. Převážná většina z nich je jednopokojových, dvoupokojové jsou tady dva. Tady je kuchyň, poloobývák, vedle mám ložnicu, mám pěknou kúpelku, to je, tam, je to velice prostorné, tam mají žehlín, když můžu. Děcka jsou nejradši, když dojdu, když dojdem, tady táto, tak vždycky se zaměstnáme. Seniori, tak jako ostatní občané Kostic, mohou přímo v domě využít služeb masérky, pedikérky, je tu také prádelna s mandlem nebo místnost, kde si obyvatelé mohou vyprat sami. Kromě stálých služeb je dům často využíván k pořádání různých společenských akcí. Konal se tu plesový koš vína, soutěž o nejlepší bábovku, pravidelně tady besedují a vzpomínají občané, vystupují děti z mateřské školky a někdy slouží společenská místnost jako zkušebna pro dětský folklorní soubor Kostičánek. Na všechny akce jsou samozřejmě místní seniori srdečně zváni. A jak potvrzují, bydlí se jim dobře a společenský ruch v prostorách domu vítají. Já tady bydlím už 6 roku a mi tady dobře. Lepší poloha nemůže být, jak to tady máme. Všecko máme tady, všecko je tady, lékárna, obchody, pošta, všecko, akorát nám chybí lékař. Tak bych musela být doma sama, tak jsem včil tady mezi všetkým a když chcu, jsou sama, když nechcu, vyjdu ven mezi všetkých. Co bychom doma dělali v těch baráčkách našich? Ne, na to už nemáme síle. Seniori se shodují na tom, že na stáří už většinou nezvládali starost o dům nebo zahradu. Navíc mnozí zůstali sami. Proto je společné bydlení těžší. A když chtějí trochu soukromí, jednoduše zavřou dveře svého bytu.